Soboru, tedy z Rejhradu, a uzavře nám to Bronislav Prokuš z Budovic. Aleš nasadil ostré tempo hned ze startu. Pojď, připoj, zuby, výborně, dobrý, dobrý, pojď. Připoj, chytni to a pojď. A zdrhej, pojď. Pojď. Krásný. Pojď, to ti jde. Tak chytni, jsi silnej, pojď. Pojď. Oběhni tu hadici, oběhni hadici. Pojď. A dej si 15 úderů. 15 krásných úderů, pojď na to. Super! Polož to! Pojď! A pojď! Pojď, jachni! Pojď! Super! Paráda! Pojď! Figurina! Vem si to za poutko, jestli chceš! Posaď ju! A za hlavou má poutko! Pojď, hlapni! Narovnej se, tak. A běž. Trošku víc tam. Ještě trochu. Ještě. No. A pojď. Pojď. Jdeš dobře, pojď. Máš to kousek, pojď. Ještě kousek. Pojď. Pojď, zaber, ale pojď. To ti jde. Jakni to. Pojď. Jakni, Aleš, jakni. Ty ruka máš, pojď. Prestřední čas, první místo. Pojď, dělej, pojď. Trošku nahoru po dvou a dolů to se běhneš, jo? První místo. Pojď, zaber. První místo, Aleši. Míchej a pojď, tak, pojď. Šlapej, nezastavuj, pojď. Pojď, Aleši. Pojď, šlapej. Pojď, Ježíš, předběhni mě. Předběhni mě. Pojď. Pojď. 10 schodů do konce, pojď. Pojď. Hezky. 5 schodů. Pojď. Točíme, dolů to pojede. A bacha na ty nohy, jo, a tě nezradí. Ať nespadneš. Pojď. Hlídej si to, kontroluj to. Pojď! Nádhera, Aleši. Pojď! Dobrý tempo! Aleš on zasíčka z Boru Rejhrada a zase na schody na poslední se úsek. Pojď! Hodně se připraví, pokud se vlastně na Špůrka. Zasíčka z Boru Rejhrada a uzná, že na svou soutěž Bronislav Prokuš ještě z DH Hrubovice. Pojď, zabij! Pojď! Pojď. Jestli ti to půjde, tak se narovnej, jo? Jako tak. Pojď, jdeš velice dobře, pojď. Po zemi, netoč to ve vzduchu, po zemi. Jeď, za polovinu, jo. První místo, chcete být. Zabij! Pojď. Pojď, to už dáš 2 metry, pojď. Lapni to. Pojď, ale pohni trochu. Pojď a teď utíkej, poslední běh tvůj, pojď. Utíkej. Pojď. Pevný a rozdíkto. Nádecha vyjde. Pojď, motej. Poslední disciplína, Aleši. Pojď, Aldo. Na to. Takhle hadice tě drží od cíle. Pojď. Pojď. A rozjeď to. Máš tam kýbl zmrzliny na konci, pojď. Pojď. Rozjeď to. Dělej. Pojď.
Pojď, takhle to udrž. Jseš za půlkou. 5 metrů, 4 metry, 3, 2. Nezapomeň na tlačítko. Pojď, hoď to tam. Hlavně spojku. Super.